surovy. A když ten box je plný, tak potom objednáme odbornou firmu a ona to přijede a odváží to ke zpracování a nebo uložení na sklad. Jo? Tady jsou jednotlivé ty prostory, tady máme jako zajímavou stříček, kontejner, tisíc tady máme. Se snažíme, co je. Máme úplně celý katalog, to bychom měli asi 1000 druhů odpadů. Začali jsme, protože ta firma to zpracovává, takže jsme začali s solární panely. Čiré barevné, petky, čiré, modré, zelené mix, drogerie, kanistry a polystyren. Všechno ostatní, kde vidíte nějaké ty drobné igelity, pásky a nevím, jaké ještě věci, to všechno je takzvaný výměr. Plasty, že tady dneska po letu nejvodě, všichni se dokáže až dvakrát, někdy snad po třikrát, ale většinou já říkám. Může, a proč byste to tam nemohla dát? No, já jsem říkala, že tam se dávají jenom zdravný na nějakou charitu. A nebo to se to nerozloží. Je to třeba banány, dají to dobrý do kompostu třeba, když čte. Banány nevadí to, ne, no, ono je to těžko, víte co, tak mohla bych vzít. Olej bez skla je špatně, protože ta firma to nám nabízí, teda odebírá jedle oleje ve skle. Ne, to skla, ale ještě třeba do olivního oleje, se tam si vypláchnout. Ne, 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 váží až 500 kilo, jeden. Tady z toho nového listu. Karton, oni tam teda nějakou příměs toho kartonu.